Dobrý den, vážení diváci, vítejte u našeho 44. dílu. Dnes bude o tom, jak prezident Zeman a socánská banda v čele s Tvrdíkem zničila čínské investice v České republice tak, aby si nakradla a aby se nepřišlo na to, jak si chtěli nakrást. Přišli jste o rychlovlaky, moderní továrny i o ten slavný Zemanův kanál Dunaj Labe. A to jenom proto, že hamižnost těchto lidí překročila veškeré meze. To, čeho jsme tady svědky, je totální krach Škodovky v Plzni, kdy se bedny odvážejí, jakmile jsme Škodovku infiltrovali a získali jsme fotografie, zavolal si Tvrdík ředitele Česneka a ředitele Jopa a Rudý vsteky na ně řval, co si to dovolili, že nezabránili medializaci likvidace českého strojírenství a neexistence čínských investic. My máme všechno zadokumentováno, natočeno, nafotografováno a klíčové prvky účetnictví, které tato banda chtěla spálit, včetně hospodářských smluv, jsme archivovali a uložili na bezpečných místech. Tvrdík je vzteky ve sebe. Zeman, nevíme, co bude dělat, ale jeho lež o čínských investicích se hroutí v základech. Snaží se teďko svést všechno na chudáka piráta Hříba, protože si zaletěl na Tchaj-wan. Pirát Hříb je sice Sérošovo dítě, ale s tímto nemá nic společného. Čínský prezident na návštěvě v České republice chtěl nabídnout čínské investice. Místo toho mu byl představen čínský Tvrdíkův podvodník Jitě Ming jako jediný čínský investor v České republice. Číňani se urazili a spustili první kampaň proti českému miliardářovi Kellnerovi v Číně s názvem Home Credit okrádá děti. To bylo loni. Zeman po Kellnerově intervenci přiletěl se poklonit Číňanům a zkusil vyžehlit situaci. Nepodařilo se. Jak jsme informovali v minulém díle, čínské vedení připravilo novou kampaň. V té minulé Kellner zaplatil desítky miliard na pokutách a doplatcích daní. Jestli bude výsledkem této kampaně druhé čínské odebrání Kellnerovy licence, je nám zhruba jedno a Čechům to může být také jedno, protože Kellner tu víceméně daně neplatí a snaží se jim vyhýbat, jak jen může. V každém případě postižení jste vy, dělníci, technici, občané a důchodci. Místo čínských investic, jak jsem řekl, rychlovlaků, letišť, infrastruktury a moderních továren, zde zbylo něco, o čem Tvrdík tvrdí, Zeman tvrdí, že jsou to čínské investice. Ve skutečnosti to žádné čínské investice nejsou. Žádný čínský vládní představitel žádné čínské investice nezaručil. Ředitel firmy Citic Group pouze prohlásil, že Čína ekonomickým způsobem vyřeší dluhy společnosti CFC. A už se tak děje. V Číně dávají od České republiky ruce pryč, protože vědí, že tady vládne banda zlodějů, kteří přemýšlejí, jak by si jenom nakradli. Škodovku rozkradli, vyždímali a teď ji chtějí zlikvidovat. Pálí účetnictví. To samé postihlo největšího českého leteckého přepravce Smartwings. Nedávno v České televizi ředitel Smartwings, Vix, prohlásil,
že přes krizi, kterou Smartwings utrpěl, se mu nedostalo pomoci ze strany čínského investora, tedy společnosti CITIC. Zachránil ho druhý investor, společnost Unimex. Unimex se snaží nyní odkoupit zbytek podílu. Tvrdík mu dokonce řekl, že na chod firmy CITIC Group nemá žádný vliv. Což je pravda, protože tvrdík opravdu nemá žádný vliv na chod čínské státní polostátní společnosti CITIC Group. Tvrdík má k dispozici pouze skupinu skořápkových prázdných firm, z níž jedna je na Panenských ostrovech, je nedohledatelný její vlastník, je na akcie na doručitele a tato společnost se jmenuje Hengxing Enterprises Limited. Sídlí na britských Panenských ostrovech Tortola, Roadtown, Vista Corporate Services Center a tak dále. Druhá společnost sídlí v Hongkongu a je opět nedohledatelná. Jmenuje se Rainbow Wisdom Investment Limited. Sídlo Čínská lidová republika Hongkong. Obě dvě tyto zástečkové firmy, aby mohly převzít kontrolu nad českým hutnictvím, metalurgií, pivovarnictvím, provozováním hotelů, provozováním sportovního klubu, pronájmu nemovitostí, výroby hliníkových kol a hliníkových odlitků pro automobilový průmysl, potřebovali povolení Úřadu pro hospodářskou soutěž. A světe div se, firmy s nulovým kapitálem a s nedohledatelnými vlastníky toto povolení dostali. Vystavil jim ho kdo jiný než Rafaj, šéf Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. A jsme u celého našeho problému. Rafaj má potíže se zákonem, Zeman ho kryje. Babiš má problémy se zákonem, Faltýnek má problémy se zákonem, Zeman je kryje. Státní zástupci je kryjí. Tedy, tady se rozkradl český průmysl bandou Hurvinka Špidly ve prospěch socánů a jejich bandy. Nyní se provádí úklid a zase státní zástupci nic nedělají. Trestně stíhané osoby nevyklízejí svá místa, vládnou a dále škodí. A to jenom proto, abyste se vy, občané, nedozvěděli, že tvrdík, Birke a sociální si vymysleli neexistující čínské investice, Zeman tyto investice neexistující prohlásil za slavnou českou budoucnost, proto aby byl zvolen, a teď všichni zuří a přemýšlí, jak to uklidit, na koho to svést, a jako oběť má sloužit Piát Hříb, který si dovolil navštívit zemi, která u nás investuje, a to Tchaj-wan. Výsledkem celé této operace je, tak jako obvykle, že lidé, kteří mají plnou pusu demokracie, investic, nejsou nic jiného než zloději a kryjí se navzájem. Vy, dělníci, v řadě firm, už nemáte nárok ani na poslední odchodné. Zeman pokračuje ve své politice, kterou nastolil tím, že jsem navozil levné montovny, ve kterých Češi budou levně montovat součástky pro západní cizince. Pak si vymyslel čínské investice, proto, abyste ho zvolili.
Všechno je to jenom jeden sprostý podvod. A tvrdí Getek Steky bez sebe, protože kauza se začíná medializovat, čínské investice neexistují, Kellner je vsteky bez sebe, protože mu hrozí, že přijde o podstatnou část svého majetku. A všichni přemýšlejí, jak a komu by vás Čechy opět prodali. Jestli si myslíte, že kauza Čapí hnízdo bude mít nějaký výsledek, tak se pletete. Zeman potřebuje Babiše, Zeman potřebuje sociány, Zeman potřebuje Okamuru, Zeman potřebuje komunisty. Zeman se už dávno zaprodal touze po své moci. Zeman financoval své kampaně z peněz, které se rozkradly v České republice pod ruskou záštitou z kauzy Viktoria Grupe. A Zeman v tom vesele pokračuje. Bude lhát do posledního okamžiku. Ale Číňané už do něj nepotřebují investovat svůj kapitál, protože vědí, že jeho čas končí a nástupce není. Oni jenom nyní přemýšlejí, na koho by to hodili. Tak vy, kteří jste měli nárok na odstupné, kteří jste přišli o svoji práci, si musíte uvědomit, kdo za to může. Sociální demokracie, Zeman, Babiš. A musíte si také uvědomit, že volbou milionu chvilek si nepomůžete, pač Kalousek, který je řídí, kradl s ODSkou taky. A pokud jde o komunistu, Filip se chlubil, že když zvedne telefon, tak se zavolá 4. tajemníka 17. oddělení 5. výboru komunistické strany Číny a ten mu potvrdil, že čínské investice budou. My nepotřebujeme volat čínskému Kovářičkovi. My máme z Číny informace velmi dobré. A všechny tyto informace jsou jasné a tvrdí jedno jediné. Na vás, na Čechy, byl spáchán obrovský podvod Zemanovou bandou. Čínské investice nejsou, nebyly a nebudou. Je to jenom Tvrdíkův podvod. Tvrdíkův podvod, který se teď snaží likvidací účetnictví a všeho ostatního zamést pod stůl. Je na vás, jestli mu na to naletíte. Pokud se týče našich dalších vysílání, od příštího pořadu budeme vysílat pořady dva. První bude v low kvalitě, tak abyste si ho mohli rychle zhlédnout. Druhý bude v HDMI kvalitě, tak abyste viděli všechny dokumenty, které vám ukážeme. Takže vám ukážeme součásti mezinárodních smluv Škodovky, které byly placeny, komu měly být placeny. A bude otázka, jak to, že je máme my, jak to, že jsou založeny v účetnictví a proč měly skončit ve spalovně. A bude zase na vás, jestli s tím něco budete dělat. Já vám děkuji zatím a těším se příště.